Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, opět po nějakém čase, je pan docent Radim Valenčík a já ho tady vítám. Pane docente, dobrý večer. Dobrý večer. Tak zeptám se v první řadě na vaši analýzu slovenských voleb. Jak to vidíte, ty výsledky slovenských voleb vy a co k ním podle vašeho názoru, k těm výsledkům jako vedlo? No tak vedlo k tomu, to, o čem jsme se bavili minule, jestli si vzpomínáte, určitě ano, že jsme říkali, že tak jak Čaputová byla narychlo vybrána, když se nedařilo nikoho jiného získat, tak i v tomto případě to byla trošku improvizovaná akce ze strany těch, kteří se tentokrát bezprecedentně vměšovali do slovenských voleb. My se tady zabýváme tím, jak se snažilo prý Rusko ovlivnit. Ježiš, pardon. Jo, já jsem tady chytil zpětnou vazbu. Už je to dobrý. Tak. Ne. Tak jak se snažilo Rusko ovlivnit volby ve Spojených státech, tak to, co se dělo na Slovensku, zásluhou zejména našeho mediálního mainstreamu na čele s Českým rozhlasem a s Českou televizí, no, tak bylo něco neuvěřitelného. Jo? No, vlastně oni obcházeli slovenské zákonodárství zcela vědomě a zcela nepokrytě. Ale nicméně, ten výsledek je nesmírně zajímavý. Já jsem ty volby sledoval průběžně, no pospával jsem u toho, protože zase takový obětavec, abych trávil volební noc, nejsem, a tak jsem si vždycky jenom, já taky už noci nedospím, jo, celou noc, takže jsem se občas podíval na televizi. A tam bylo hrozně zajímavé, že ze začátku, když byly ty zmanipulované výsledky, kterými byl mimo jiné ovlivněný výsledek voleb, ty předpovědi a ty jakoby údajně první odhady, tak všichni měli euforii. Ano. A najednou kolem půlnoci, tam dokonce byl výpadek, teď nevěděli vůbec, co mají dělat, najednou ty ksichty těch komentátorů, jo, našich na ČT24, no to bylo úplně něco neuvěřitelného, najednou úplný zděšení. A potom teda, samozřejmě, že to bylo všechno vofous, podobně jako v našich volbách, vždycky na poslední chvilku se to vylepší. Ano. Tak aspoň ten Kiska se tam dostal a byla to mírná úleva. Ale mírná úleva, protože volby nevyšly tak, jak se plánovalo. Jednak ho vyrobili na poslední chvíli Matoviče. On je, celá jeho strana, on sám nejsou úplně vypočítatelní a oni si myslí, že ho budou mít pod kontrolou stranou Čaputové, která si mysleli, že už se mezi Slováky etabolovala dostatečně, ale ukázalo se, že podstatná část Slováků už prokoukla to, jakou hru hraje, a vlastně je to hlavně její neúspěch, že se její strana do parlamentu vůbec nedostala, nebo skupina dvou stran. A pokud se týká Kisky, no tak Kiska je přece profařenější řádově víc než Fico, i když vezmeme ten stejný typ odposlechu, který by možná ani do politiky nepatřil, ale když ho tam vezmeme a fabulujeme obvinění, tak Kiska už dávno nejenom, že měl odejít z politiky, ale už se tím měli velmi intenzivně zabývat orgány činné v trestním řízení, a toto Slováci také prokoukli. Takže se tam dostali úplně jiné strany. To, že v tomto boji Kotleba neuspěl, no to také svědčí ve prospěch Slováků, kteří do určité míry začali uvažovat, a jak se vlastně problémy u nás budou řešit. Takže já vůbec ty volby neberu tak tragicky, a je tam potřeba ještě říct jednu věc, možná o tom se budeme bavit později, o vývoji těch milion chvíleček, nebo jak se to jmenuje. Přece jenom Matovič je jiný typ osobností, alespoň navenek, pokud se týká prezentace, než reprezentace milionu chvílek. On působí velmi důvěryhodně, kromě toho neustálého zaštiťování se vraždou toho mladého novináře Kuciaka, tak nedělá závažnější politické chyby a snaží se balancovat i, jo, třeba se tam řekl, že ocenil Babiše, jo, a podobně, čili dělá kroky, které nejsou úplně standardní z těch lidí, kteří by se nechali 100% zmanipulovat, tak uvidíme. A pokud se týká Smeru, tak Smer měl víc než potřebu, jak já tomu říkám velmi slušně, Směr měl potřebu jako prase drbání, aby prošel určitým sebezpytováním. Tak tady se jasně vyprofilovalo, a teďka se, to je další otázka, všichni proti dvěma stranám. Za prvé proti Směru Roberta Fica a za druhé proti lidové straně Naše Slovensko Mariana Kotleby. Přičemž Marian Kotleba je
představitel strany, která je jasně vymezená proti migraci, proti islamizaci Slovenska, proti diktátu Evropské unie a v podstatě bojovalo za suverenitu Slovenska. A co je zajímavé, v těch předvolebních výzkumech, slovenských předvolebních výzkumech, než bylo to moratorium, tak ona dostávala 13-14% a nakonec skončila těsně pod 8, i když teda má o 2 poslance víc než měla v minulém období, získala i o 9000 hlasů víc, tak přesto získala o 0,2% méně. Tak oni byli označovaní za neonacisty. Myslíte si, pane docente, že označení pro Kotlebovce neonacisty, stejně jako pro směr, že jsou to mafiáni a korupčníci, že to je na místě, anebo to jsou jenom takové výkřiky mainstreamu, který tam chtěl mít úplně jiné strany, především Kisku? No tak když jsme u toho označení mafiánská strana, tak to měli použít hlavně proti Kiskovi, aby používali rovný metr, ale to samozřejmě se nedočkáme. Ale tady je potřeba vidět, že přece jenom každý nese zodpovědnost za tu svoji parketu. Já se domnívám, že obě tyto strany, pokud si neuvědomí, že politika není jenom o slibech a o marketingu, ale že jestli chce někdo čelit současné globální moci, která je propojena mimo jiné ta úloha našeho mediálního mainstreamu ukazuje, jak ty globální síly prostě mají ty maňásky na rukou a jak to krásně ovládají všechno tady tohle, že jo. Tak to proti tomu se postavit jedině stranu, která bude programovou stranou. To platí pro všechny strany, které chtějí něco změnit, tak se musí umět vymanit z té moci, z toho diktátu, kterými je ta společnost vystavená, no ale k tomu si pochopit, o co jde. A Smer, jakožto strana, která je vlastně součástí socialistické internacionály, která je tou lepší sociální demokracií, než ta, která vznikla bezprostředně po listopadu, ta se nepodařila. Jo? Až Fico ji vlastně udělal. Fico vytvořil sociální demokracii, kvalitní sociální demokracii ve slovenských poměrech. Fico zlepšil vztahy s Maďarskem na historicky nejlepší úroveň, jaká kdy byla v historii. To ani za Štura taková, nebo za to už teprve, ne, že jo? Když to řeknu s trochou nadsázky. Ale Fico a Orbán dokázali pochopit problémy středoevropského prostoru. Ale ta strana udělala určité chyby a zejména protože ztratila svoji programovost. Nemůže být úspěšná strana, která nepředloží občanům program toho, o co jde, tak aby se oni do toho zapojili, aby to cítili jako svůj program. Ne, že jim někdo něco slibuje a za ně udělá a něco jim přisype do korítka. Ne, musí si to lidé vybojovat. A toto tomu směru chybí. Já jsem optimista, mě třeba nesklamal Pellegrini, který se té velmi nevděčné funkce ujal velmi, no on je diplomat, jo, diplomaticky kvalifikovaně, ale nepetříčkovský, jo, on nepodlézal, on hájil autenticitu té strany, protože tady sociální demokracie naše hodně prokaučovala, ta se snaží se zalíbit globální moci a z toho nemůže vzejít nic dobrého. Když to Smer vytrval, proto se také stal takovou obětí nesmírně agresivních a lživých útoků, dokonce si troufnu říct. Ale Smer, buď to si bude myslet, že to je chyba v marketingu a potom dopadne jako některé strany u nás levicové, nebo bude hledat tu programovost, to pochopení domy, obrátí se i na intelektuály, kterých je na Slovensku víc než dost a potom má lepší perspektivu než kdokoliv jiný, protože je stranou, která si dokázala i ve složité situaci uchovat velmi kvalitní jádro voličů. Jo? To málo kdo z těch voleb, oni mysleli, že už Fica úplně zadupou pod zem. Že? No. A pokud se týká Kotleby, no tak Kotleba... Já budu úplně natvrdo to srovnám s Okamurovcema, Kotlebovce. No, Okamurovci jsou řádově přece jenom kvalifikovanější a diplomatičtější stranou, mají tam řadu kvalitních osobností. Já třeba vždycky Kotlebovi budu vyčítat ani ne tak určité excesivní typy chování, i když zase na Slovensku, které má taky určitou minulost, tady s tímhle zahrávat si není dobré. Jo, to rozhodně to není, to tam on by se měl více distancovat,
a tam se někdy velmi podbízí. Ale já mu vyčítám jinou věc, že ministr školství se pokusil o tunel prostředku na vědu bezprecedentním způsobem. Jeho ministr. On, Kotlebovci musí také zpytovat svoje vědomí a musí mít vlastní vnitřní protikorupční program a ne jenom používat nacionalistická hesla k tomu, aby se dostali ke korytům. Kotlebovci na sebe budou muset hodně pracovat, oni mají vynikající starosty, to jim dělá ten jejich potenciál, ale mají také řadu slabin. A já nevím o tom, že by měli Lidová strana naše Slovensko ministra, protože nebyli ve vládě přeci. Tak nevím, že by měli ministra. Měli ministra školství. V té Ficově vládě předtím měli ministra a ten prostě grantový prostředku na vědu připsal, a o ty se složitě bojuje, já to sám vím, jak se o ně složitě bojuje, tak je prostě připsal firmám, se kterými byl zpět a který vznikli a který ve vědě nenapsali ani článek. Jo? Tam to bylo velmi drsný. On byl přece ve vládě. Takže v podstatě vy si myslíte, že tato koalice, která je 4 strany proti 2 nenáviděným, tedy Ficovi a Kotlebovi, takže jsou to, že to je koalice, která bude pevná a vydrží. Tam jsou, ne, to jsou to, přece to, rozdílné. Ne, tak zaprvé otázka, jestli se ho podaří vůbec vytvořit. Ještě se nezačalo jednat o programovém prohlášení, zatímco já vím, byl jenom pověřen Matovič, aby sestavil tu koalici. Je tam snaha co nejvíce rozředit, on je v podstatě nucen tam toho Kisku vzít. Já si myslím, že on by sám ho poslal někam hodně daleko nebo naopak blízko, podle toho teda, jak by se rozhodl, ale on bude teďka tlačený k tomu, já tu širokou koalici, k tomu budou tlačeny ty dvě strany, které se snad rozešly nějak spolu, že jo? Tak se budou zase pokus o to dát to dohromady. To bude velmi zajímavý proces, ale podle mě není tak zajímavý, protože tam není přece tak důležité, z kolika stran se vytvoří koalice. Teď ty strany sami vnitřně jsou velmi nekonzistentní. Jo? Tam se objeví nepochybně i určité vnitřní problémy. Tady v podstatě nejsilnější stranou pořád může být Smer, jakožto stabilizovaná strana, pokud se z toho správně poučí. Pokud bude mít tu sílu, na rozdíl od naší sociální demokracie zatím, třeba se taky změní, na rozdíl od Filipa Vojty, od KSČM zatím, stát se stranou programovou, stát se stranou, která se nebude bát pojmenovat příčiny problému a ne jenom stavět politiku na slibech, 13. důchodech a tak dále. To není cesta vpřed pro stranu, která chce obstát v dnešní době a z dlouhodobého hlediska. A to též platí pro Kotlebovce, protože ti také mají ještě perspektivu strany, která nedopadne jako ta bývalá strana toho, co lítal tou stíhačkou do Jugoslávie a podobně, do Chorvatska. To nevím, kdo tam lítal. Ale jo, jsme říkali, že my to máme dobrý, protože my máme Nečase a oni mají Slotu. Jo, Slota. Jo, to Slota použil Slovenskou národní stranu. Ano. On taky, Matovič, vydává takové rozporuplné prohlášení. Zaprvé jsem se dočetl, protože já jsem to tak až do detailu nesledoval, ten vývoj politické situace. A je to hnutí, které nemá žádné členy, má tam jenom sebrané nějaké osobnosti. On sám se přirovnal k Pirátům, kteří to dělali do voleb taky tak. Na jednu stranu on jasně říká, že je proamerický, prounijní, na druhou stranu ale řekl, že pokud bude premiérem, takže bude proti podepsání Istanbulské úmluvy a proti tomu, aby mohli mít ty stejnopohlavní páry děti a tak dále. To jsou v podstatě vyjádření, které nejdou ani s proudem, ani proti proudu. Je to taková všeho chuť. Myslíte si, že z toho, co tady, on toho řekl daleko víc, že z toho může vytvořit nějaký nosný program tak, aby mu vydržela ta koalice po celé volební období? Já osobně se domnívám, že v té koalice se to docela brzo, jestli vůbec udělá vládu, ale to si myslím, že udělá. Tak jestli to vůbec vydrží? No, já jsem ho poslouchal poměrně dost dlouho v Českém rozhlasu, když jsem v neděli jel se podívat, jestli už kvete Kandík,
pod Medníkem, kvete nádherně, bude kvést ještě tak 2 týdny minimálně. Potkal jsem tam 2 kladeňáky, manžele mýho věku, věřící a vynikající lidi to byli, moc hezky jsme si popovídali. A když jsem jel zpátky, tak jsem poslouchal v Českém rozhlasu dlouhé povídání s ním. On to asi sám v hlavě poměrně srovnáno má. Já jsem tam hledal. On si nedělá iluzí o tom, jak funguje současný svět. Sám si uvědomuje, jak je pod tlakem. A tam jde otázka. On to, jestli se přirovná k Pirátům, tak to řekl velmi hezky, protože jak dopadli Piráti? Piráti nechtěli vidět, odkud pocházejí problémy tohoto světa. Piráti se nezastali Assangeho, který jim dal dostatek empirického materiálu, materiálu těžce vykoupeného, dejme tomu možná i krvi, nebo minimálně osudem člověka. A Piráti nic. Ani slova, ano. U mě ztratili důvěru, protože jestli chtějí pochopit, o čem je současný svět, tak se minimálně musí vyrovnat s tím, co nikdo nepopřel. Ani americká strana nikdy nepopřela autentičnost těch pramenů. Ano, to nepopřeli. A za to, že udělal tuhle osvětu veřejnosti, tak má dostat 170 let nebo kolik. A Piráti ani slovo. Pro mě je to dneska globálně servilní strana víc než kterákoliv jiná. Je to hrozně nebezpečné pro vývoj v současném světě. Ona byla asi dobře zpravodajsky zpracovaná. Pokud se týká Matoviče, on tady tohle podle mě určitým způsobem cítí. On nebude tak snadno obětí jako Čaputová, protože Čaputová už tancuje, jak se píská. Mě to Slováci prominou, jak tím mám velkou úctu. Naopak oceňuji, že spoustu věcí v těch volbách prokoukli, na to, pod jakým tlakem byli, i ze strany českých médií. To je něco neuvěřitelného a Slováci nakonec volili poměrně moudře. Ale hlavně nejde ani o to, jak to má srovnaný v hlavě Matovič. Tam jde o to, jak se mu podaří udržet konzistenci z té své strany, která bude pod obrovským tlakem. A víme přece, že to se vždycky říká, jak je to skorumpovaný. Současná situace ve všech zemích, ať je to Francie, Německo, Česko nebo Slovensko, Maďarsko nebo Chorvatsko, je přece nesmírně kontaminovaná tím, co já říkám, struktury založené na vzájemném krytí porušování obecně přijatých zásad, neboli ta politika je generována přes tyto sítě propojené s institucemi, které by měly ochranu společnosti před těmito vlivy chránit, tak ty sítě jsou velmi penetrované, co si budeme povídat. To není jenom ten Jirkův film dvoudílný, co byl teďka předveden podle toho scénáře nebo podle zdrojů jednoho ze senátorů. Ta společnost, nejenom naše, tak to bohužel funguje a ty sítě založeny na vzájemným krytí toho porušování pravidel jsou ovládány i v globálním rozměru právě špiclováním a pouštěním indiskrecí a podobně. A pod tímhle tlakem on bude. Uvidíme, jak to ustojí. Zarazilo mě, když poslanec zakaždání, to už byl koronavirus, že jo? To už byl koronavirus, ano. Rádiem se nešíří, že jo? Ne, rádiem se nešíří. Tak to jsem si oddychl. Ne, to se nedá zatím. Možná přes televizi, že by se to dalo, ale po rádiu nevím. Každopádně poslanec Luboš Blaha za Směr z 18. místa se dostal do poslanecké sněmovny, tak zveřejnil fotografii auta hnutí Olano, které okamžitě den po volbách celé odpoledne parkovalo a jeho osádka byla uvnitř americké ambasády. A z toho se jako vydedukoval, že si tam okamžitě jeli pro notičky. Psali to na Sputniku. Viděl jsem i tu fotografii. Co na to říkáte, pane docente, že si Olano okamžitě jelo, protože neví se, jestli tam byl Matoviš nebo někdo jiný, ale bylo to auta Olano, tak že si jeli pro notičky hned na americkou ambasádu. Zatímco naše republika je lepší, jezdíme rovnou do oválné pracovny a do Langley. No tak já myslím, že je to možné, protože nepochybně část v těch strukturách Olano bude se snažit dělat politiku právě na bázi globální servility. Oni vědí, jak je moc ve světě rozložena, kdokoliv dává na zbrojení, kdo útočí na svého vlastního prezidenta, kdo útočí dokonce na neúspěšnějšího kandidáta
vyzývatele prezidenta z druhé strany. Mm. To je přece to, jak je ta moc manipulována tím deep statem v US, to je tak čitelné, že toho si nemůže nikdo nevšimnout a patrně se tady někdo už preventivně lísá k moci. Pro mě, já jsem tu informaci s tím autem taky zachytil, pro mě je to asi takové odhalení, jako to, že někdo v Kahan, bývalý minister za Smer, má vilu, jejíž původ peněz, na kterou asi neprokáže s řádným zbohatnutím, na čímž ten Matovič byl potom narychlo vyroben jako vítěz voleb. To nebylo taky z jeho hlavy. Hrají se ty hry. No, protože celá ta moc ve všech nejenom evropských státech, ale globálně je založena na tom, že ti, co se chcou dostat nahoru na sebe, musí něco vzájemně vědět, aby byli vydíratelní. No a teď půjde, jak je touto mocí kontaminováno samotné lano, nakolik bude schopen Matovič tancovat, jak se píská po Kiskovsku nebo po Čaputovsku, nebo zda se pokusí o vlastní hru, pakliže se oni pokusí, zda i přežije politicky nebo fyzicky, nakolik bude mít podporu mezi těmi svými nejvěrnějšími a jak to budou Slováci číst, jak budou kriticky vnímat jeho kroky. To já všechno nedokážu odpovědět, ale znovu říkám, výsledek slovenských voleb je, že, a teď to řeknu možná s nadsázkou, ale ne zas tak velkou, že jsou hrdej na to, jak Slováci v nich obstáli. A poslední dotaz, co se týče slovenských voleb. Myslíte si, pane docente, že výsledek těchto voleb posledních na Slovensku může negativně ovlivnit spolupráci V4, když známe postoje paní prezidentky Čaputové, která ji nemusí V4? Tak já jednak doufám, že to nebudou poslední volby, jak jste říkal, ale to je jenom takový žert, že? Pokud se týká Čaputové, no tak ta vyhořela ve volbách, řekněme to na rovinu. Jo? Ta ztratila, jestli někdo ztratil parlamentní oporu nejvíce z prezidentů, tak to byla ona, protože ona tam v podstatě nikoho moc nemá. A doufám, že to pro ní bude určité memento. Pokud se týká V4, zase uvidíme, já nedokážu prognozovat, jak bude Matovič čelit těm tlakům, co se bude dít v jeho hlavě, nakolik to myslí vážně. Znovu říkám, působí řádově důvěry hodněji než představitelé Milionu chvílek, takže určitě mají nějakou existenciální motivaci. To všechno může samozřejmě velmi brzy se ukázat, že selže, ale třeba to, že ne náhodou uvedl v řadě protikorupčních aktivit jako příklad Babiše v tom rozhovoru, co jsem poslouchal, ale o to je známé. Vím, že že si toho všimli i další, že to proletlo etérem. No tak to svědčí o tom, že bude chtít držet dobré vztahy s Českou republikou, že je si vědom, že my nejsme v postavení rovnocenných partnerů té Evropské unie, v jakou ona se vyvinula, že je snaha držet nás pozici vazalu, což nemáme rádi, to v téhle pozici už jsme jednou byli, to si pamatují nejenom Češi, ale i Slováci a celá V4. A jak se podaří eliminovat tyto tlaky, které budou se snažit tu V4 rozbíjet, tak to uvidíme. Teď bych zabrousil trošičku do světa, pak se zase vrátíme zpátky k nám, ale v úterý teďka někdy podepsal v podstatě prezident Trump podepsal mírovou dohodu s Talibánem. Já jsem četl dneska komentátory amerických médií a ti, kteří jsou kritičtí, tak psali, že po 18 letech je to další prohra Spojených států, podobně jako tomu bylo ve Vietnamu. Protože ta mírová dohoda nedává Talibánu žádné podmínky, žádné v podstatě omezující výhrady, zkrátka a dobře, podepsali, že se teď stáhne
já nevím, 8 tisíc vojáků a pak, že tam zbyde něco a to se bude stahovat během 14 měsíců. Nezdá se vám, pane docente, že po 18 začínajícím 19. rokem války ve Vietnamu, teda pardon, v Afghánistánu, to je další americká vojenská prohra? No tak je to prohra, protože se tam nic neposunulo vpřed. Jeden pozitivní prvek v té dohodě nepochybně je a to je, že se Talibán zavázal, ale tomu zase nedělalo takové problémy. My ten Talibán příliš demonizujeme, že se zavázal, že nebude spolupracovat s Al-Kaidou, což sice nemusí dodržet, ale já myslím, že on to podepsal docela jako s ochotou. Jo? On je přece jenom trošku jiné hnutí. Já jsem, když jsem tu zprávu četl poprvé, tak mě tak jenom napadlo, a kdo bude devátá rota? Hmm. Protože tam ten závěrečný odchod, takhle, tam nejde jenom o to poměrně osvícené, jak se zdá, vedení Talibánu. Jo, to jsou přece jenom lidé z 500 zemí, ale ten Talibán, to jsou i lidé, kteří jsou stále více naštvaní jednak na Američany a ostatní okupanty, oni je považují za okupanty, ale i na vlastní kolaboranty. Jo? A to je zajímavé, že ta smlouva se zabývá tím, aby Talibán nespolupracoval s Al-Kaidou, což si nemyslím, že tam vůbec té slovo muselo být, kdyby tam někdo ty poměry znal, ale hlavně tam není téměř nic o ochraně stávající politické, té loutkové, té kolaborantské reprezentace. Ano, což je velmi obdobná situace, jako když odcházelo, od tehdy Sovětský svaz ještě odcházelo tud, a čili oni je pohřbili, tak jako mimo jiné pohřbili Spojené státy svoji rezidenturu v jižním Vietnamu. Tam je ten krásný film Saigon 70, myslím 5, nebo jo. A to se bude opakovat znovu, zrovna tak jako, a proto se ptám, kdo bude ta devátá rota, jo, kterou tam nechali bez informací, aby za cenu vlastního likvidace do posledního kryla ten odchod tehdy sovětských vojsk. Jo, a jen doufám, že to nebude naše rota. Teda jenom, taky doufám. V podstatě oni se totiž, já jsem to taky tak vnímal, pane docente, oni se totiž zachovali k tomu, k té loutkové vládě afgánské naprosto stejně, jako se před krátkou dobou zachovali ke Kurdům, tady zase na druhé straně, protože oni nemají přátelé Američani. Oni mají spojence, které využijou a odhodějí. Ano, tam není ani slovo o tom, že by měla být ta vláda nebo ty kolaboranti chráněni. A já si myslím, že celá ta loutková vláda teďka honem rychle veme kramle, aby si zachránila život, protože jakmile odtáhnou všichni Američani a jejich poskoci, včetně našich, tak si tam asi začnou vyřizovat Talibánci, si začnou vyřizovat účty. No, samozřejmě, že když to vezmeme, pokud se týká té kolaborantské vlády, tak ona je před dilematem, má se snažit na poslední chvíli něco zachránit a propustit všechny vězněné Talibánce, nebo ty, co jsou ve vězení jako političtí vězni, a aspoň takhle si trošku zlepšit podmínku, anebo se snažit dohrát tu hru do konce. Kolaborace se v Afghánistánu dost silně trestá, ale tam je ještě jeden moment, který je potřeba říct, že ze všech těch zásahů, na kterých jsme participovali jako Česká republika, které byly zaštítěny maximálně NATO a v některých případech jenom koalicí ochotných, ani NATO neodsouhlasilo to, tak nejlegitimnější zásah byl právě v Afghánistánu. Byla to sice okupace, ale přece měla nejširší nebo největší legitimitu z hlediska toho, jak to bylo dojednáno. Ale všechny další zásahy, ať už to je Irák, ať už je to Libie, ať už je to Sýrie, tak neměli
úroveň této legitimity ani z desetin. A víme, jak tam situace vypadá. Ano, Afghánistán byl posvěcen Radou bezpečnosti, to je pravda, byl to jediný stát, protože ani v jednom dalších těch konfliktů, kde jsou Američané zamontovaní, tam nebyl ten jejich vpád posvěcen tou Radou bezpečnosti OSN, to je pravda. Takže vrátil bych se, pane docente Týka, zpátky k nám do České kotliny. Já jsem byl velice spokojený, že po naprosto diletantské šabatové, kterou jsem nemohl ani cítit, nicméně jsem respektoval, že byla demokraticky zvolena, se do funkce ombudsmana dostal člověk, který se snažil jako její zástupce v podstatě to dělat tak, jak by se to dělat mělo. Takže já jsem byl velice spokojen, že sněmovna napříč politickými stranami ho zvolila pana a velkou většinou v podstatě pana doktora Ježka do této funkce. Ale okamžitě už před tou volbou, ještě než ty poslanci to hlasovali, tak vystoupil ten hnědokošiláč, Minář se jmenuje, a vyhrožoval, že pokud poslanci zvolí pana Křečka do funkce ombudsmana a nezvolí tam toho druhého protikandidáta Šorma, který je poskok pana Rycheckého, takže vyhrožovali demonstracemi a já nevím čím ještě. Samozřejmě poslanci na to nereflektovali, zvolili ho a okamžitě 1. března svolal pan Minář demonstraci. Abych se přiznal, já jsem ani v televizi se nedíval, kolik tam bylo lidí, ani jsem to nějak nebádal potom, protože mě tato organizace, tento pan Minář, tak já je považuji za pátou kolonu, za škůdce této země, takže se o to nějak nezajímám. Ale co říkáte tomu, že oni si tito nikým nevolení, někým záhadným placení, lidé dovolují diktovat ústavodárnému, zákonodárnému sboru své podmínky? No, já si myslím, že neudělali obrovskou chybu, ale to je právě ta odlišnost toho Matoviče od toho s tím měkkým. Myslím s tím měkkým i s tím Minářem, aby jsme si to nepletli s tím Hradním. To, já když jsem tohle uslyšel, jsem nechtěl věřit svým uším, tak oni se chcou účastnit kádrování tady v téhle funkci. Ano. To jsou univerzální kádrováci. A teďka koho kádrují? Oni chtějí Křečka, který měl výhrady právě proto, protože přiznejme si to, největší bota paní Šabatové, taková ta doložitelná je, když se nechala ovlivnit blbým Jakubem Patočkou, toho omlouvám, protože jinak by se dopustil hrubého trestného činu. Jo? To, že říkám, že je blbej, tak je vlastně, jako ho obhajují před jako tvrdým trestním postihem. Tak kryli kuřímskou kauzu. Ano, já jsem ano, ji zdokumentoval na svém blogu, tam s využitím paní Karáskové a tak dále. To je potřeba, aby se vědělo. Nutit, vyřezávat chlapečkům, kteří dodneska jsou v těžké situaci, vyřezávat jí maso a nutit je jíst. Jo? To je bestialismus, který opravdu s Hannibalem, kanibalem, ten byl aspoň inteligentní, tak si nezadá. To je něco šíleného. Ano. A říct, že Šabatová to byl ten výkvět a teďka nedovolit Křečkovi, aby se ujal úřadu, což udělal jako Patočka, jo? Ten vlastně vyhlašoval okupační stávku nebo něco takového. Chtěl napodobit spacákovou revoluci v České televizi, za kterou teďka draze platíme, jak peníze nenažraným jejím představitelům, tak za její politické vyprofilování. Že? Tak toto už bylo opravdu moc. A vy jste si určitě všiml, že toto už bylo moc na i příznivce některých ano, těch bylo. Milion chvílek. A nakonec toto milion chvílek odtroubilo. Jo? Už to uteklo od toho, přestože doložitelně bylo jedním z prvních, kteří agresivně se chtěli zúčastnit toho kádrování Křečka, aby rozhodovali, my budeme určovat, kdo v kterým úřadu bude sedět. Jo? My budeme chtít, aby spacáková revoluce proběhla ve všech institucích se stejným výsledkem. Jo? Tady k tomuto se fakticky přiznali, pak z toho museli vycouvat, to svědčí mimo jiné o tom, že
jsou v podstatě řízení, že je nějaký analytický štáb, ne jejich, který to vyhodnocuje a říká jim do toho, to můžete tady ne, tady jste to přepískli, tady honem z toho to utečte a podobně. Jo? A jsou to prostě beztvary hňupové, kteří se snaží diktovat téhle republice. Oni udělali taky takovou, říkali tomu, štafetu po republice. Já jsem viděl na internetu záběry ze dvou měst a tam bylo vždycky hrstka, malinká hrstka lidí, ale šikovní fotoreportéři mainstreamových tisků a webů, jako třeba z novinek, tak to umí nafotit tak, že to vypadá jako, že to náměstí je plný. Ale když to potom ti, co to tam dávali na ten internet, vyfotili třeba od někud z okna z prvního patra, tak bylo vidět, že tam je opravdu hrstka lidí. Pane docente, myslíte si, že Milion chvílek za chvilku bude rozumným, přemýšlivým lidem jenom pro smích a budou tam chodit jenom ti hlupáci s vymitými hlavami? No, já se snažím vidět ještě dál, protože to mimo jiné, já si myslím, že tady potřeba zmínit toho Matoviče, protože tady i lidé viděli na vlastní oči, že to je obrovský rozdíl mezi tím, kdo vede jakoby tu opozici, dejme tomu, kterou může nechápat, že zastává obdobnou parketu proti tehdejší jako vládě, že jo, Pellegrini, Fico a proti němu Matovič. A tady Babiš a jeho přímý, nepřímý koaliční partneři a Mynář, tak lidé, to je to hlavní, co podle mě, čím skončil, jo? Že se podívají a řeknou, no tak my radši budeme čekat na svého českého Matoviče. Jo? Na druhou stranu rozdíl mezi Oláno a chvilkami je ten, že Oláno šlo do voleb a prošlo tím mlýnkem na maso volebním. Zásadní to je zásadní rozdíl. Když já to... jsem napsal na svém blogu, ne, to jsem napsal, to jsem nedal do blogu, ale dal jsem to tím zvýrazněným písmem na svůj Facebook, tak jsem napsal, protože jsem v jednu chvíli se fakt naštval a napsal jsem tam milion chvílek, program milionu chvílek a napsal jsem justice nezávislá na zákonech, žurnalistika nezávislá na faktech, demokracie nezávislá na volbách a lidská práva nezávislá na lidském štěstí. To je jejich program. Ano. Teď máme tady téma číslo 1, koronavirus. O těm se nechci bavit, ale chci se bavit o jiném velmi závažném problému, který tady máme, a to je otevření tureckých věznic, kdy Erdogan nechal otevřít turecké věznice, kde držel tisíce nejhorších džihadistů, ty nebyli ani v těch táborech, ale byli v těch vězeních, on to nechal otevřít a dokonce je vozej, ty běžence, turečtí úředníci v autobusech na hranice a dávají jim informace, jak mají jít. Díky tomu koronaviru tento nebezpečný fakt úplně jakoby z médií, z těch mainstreamových vymizel. A přitom tady v Řecko už požádalo o pomoc, protože o pomoc 1500, minimálně 1500 vojáků, mimochodem řecké vojska tam mají ostré, tak a už dokonce s těmi ostrými střílejí po těch člunech, aby je potopili, tak o tom se nemluví. A já to vidím, že to je daleko nebezpečnější pro Evropu, bytí a nebytí Evropy, než celý koronavirus. Jak to no možná, že právě koronavirus byl přijatý, byl, celá ta akce je absurdní s tím koronavirem. Jo? Ano, akce, řekl jste dobře. Je sice pravda, že každý třetí člověk na to umírá, když ho dostane do 3 let, pokud ho dostal v 90 letech. Že jo? Takže to je velmi nebezpečná ano. věc. Já jsem doporučil všem, a vyfotil jsem si to, byl jsem, natrhal jsem si ho tam, jo, teďka právě v Praze, v Kinských osadech a na Letné začal růst česnek podivný, který posiluje organismus tak, že ne, že by likvidoval ten koronavirus, ale prostě zvýší tu odolnost člověka, takže v podstatě se ho může bát asi tak jako rýmy.
A samozřejmě pokud nebude mít nějakou nemoc. Já mám kolegu, osobního přítele, mám ho velmi rád. On prodělal transplantaci, takže pobírá imunosupresiva pořád, to je celoživotní věc. Má oslabenou imunitu a musím říct, že naše zdravotnictví funguje tak, že okamžitě ho kontaktovalo, řeklo, aby byl pod stálým dohledem, co nejméně chodil, nabídli mu roušku, všechno. Jo? Prostě tohle funguje. Jo? To je, a neprotekčně. Jo? To funguje prostě univerzálně. A tady si myslím, a chtěl bych poděkovat tady českému zdravotnictví, že zatím to zvládá. A co dělá teda v tom BINES, tak jsou mainstreamová média, která asi realizují nějakou úlohu, aby jsme si nevšímali jiných věcí. Abychom si nevšímali, že třeba do Česka přijela v tuto dobu, kdy je jasný, že se budeme muset bránit. Takže přijela zmocněnkyně pro migraci z Německa před návštěvou frau Merkel, aby prostě dost brutálním způsobem a vydíráním, dokonce s použitím inside informací, které přinesla, tak aby nutila naši reprezentaci k přijímání neomezeného počtu těch neprověřených uprchlíků, těch, kteří jsou v podstatě ti, kteří sem putují po té, co bude vytlačována Al-Kaida z různých částí světa. To je něco neuvěřitelného a nevím, čím se Evropa tak provinila, ta lepší, ta západní část, že je určena k likvidaci. No, protože to určí ten globální moc a protože ti všichni vládci jsou jenom loutkami, jak se to správně kdysi nazval, slouhové slouhů, a tak páchají, a to jsem někde četl v západním severu, rituální sebevraždu. A já jsem už přesvědčen a ptám se vás, pane docente, zdali ještě západní Evropa má šanci tento islamizační trend de facto zvrátit? Já jsem přesvědčen, že ano, a teď řeknu proč. Já si pořád kladu otázku, proč zrovna ta naše Evropa, jo, tak, která sehrála v dějinách velikou úlohu a řeknu jakou, co tam považuji za nejvýznamnější, tak proč je obětí. Pro mě Evropa je jinak spojena s antickým Řeckem, které miluji prostě. Já jsem četl v překladech, neznám starořečtinu, jsem četl práce těch jejich největších mozků, Platona, tím jsem poznal i Sokrata, protože on si zase asi tolik nevymýšlí, Aristotela, Epikura, to je tak něco fantastického, to jsou myšlenky v té době tak silné, taková silná důvěra v rozum. A pak se to v Evropě probudí znovu, ono to mělo předehru, ta racionalizovaná představa Boha, třeba v podobě Tomáše Akvinského, to jsou skvělé věci, no a pak je Giordano Bruno, pak je Novověk, pak je Descartes, Hume, Kant, obrovská postava, Hegel, Marx, jo? Ten kritický evropský racionalismus, který prověřuje neustále pravdivost, co nám říkají smysly, co nám říká rozum, co nám říká to, co jsme od koho slyšeli, a který najednou osvobozuje to myšlení člověka od moci těch, kteří by mu chtěli zvládnout z pozice vlastnictví, z pozice držby moci, a který dělá toho člověka svobodného, to jsou ta skutečná lidská práva, možnost se opřít o rozum a neapelovat na nedovzdělanost a nedovodství. To je ta Evropa a ta se stala obětí útoku, protože v té Evropě toto bylo zahnízděno nejvíce. Byl to nejsvobodnější region přes všechny ty útrapy, kterým procházel, právě protože že zde se neustále probouzela a dokonce i vítězila síla myšlenky, mimo jiné vynikající seriál, který dávali teďka, byl to remake, Jméno růže, ale také dost ukázal, jak se to těžce v té Evropě rodilo a jak to vítězilo. A teď to má být zničeno. Teď to má být zničeno něčím, co nesahá pokotníky této racionální kultuře. To, že se v tom angažují někteří učitelé, já si říkám, no, teď vy zrazujete svoji profesi. Jestli někdo nazvá někoho vlastizrádcem, tak já učitele, kteří nedokážou se přihlásit k tomu novověkému odkazu evropské racionality, který navazuje na tu racionální antickou filozofii, tak řeknu, vy jste zrádci ještě horší, než kdybyste byli zrádci republiky. Vy jste zrádci toho
kulturního odkazu, na kterém jsme vyrostli. Jako učitel ještě vy zneužíváte navíc ještě tu svoji tu. A já jsem přesvědčen, že se tomu stejně ubráníme, tomu zlu. Nejsem ani optimista, ani pesimista, já se snažím být realista. A tak jsem přesvědčen o tom, že... Jak je to, že jsou optimisté, co dělají? Optimisti se učí anglicky, pesimisti se učí rusky, čínsky a realisti se učí střílet. Ano. to je potřeba připomenout. Ano. A já jsem přesvědčen o tom, že západní Evropa už je za tím bodem zlomu. Jo, že už tam cesty zpět není a vysvětlím, proč třeba má Angela Merkelová doslova bobky před Erdoganem. Protože musíme si uvědomit, že oni tam už mají třetí generaci a mají tam asi 3,5 milionu etnických Němců tureckými kořeny, kteří jsou pořád muslimy. Jsou to rodiny Němci už ve třetí generaci. Znají prostředí, znají jazyk, znají všechno a přitom jsou muslimy. A teď se jim tam ještě valí další radikální dobře živení, dobře vycvičení, takzvaní uprchlíci. Do té doby, dokud Evropa Erdoganovi platila šílené peníze, tak je tam držel, ale protože Evropa samozřejmě každý vyděrač stupňuje své nároky, on zase teď to už o 25% zvýšil ten tribut takový, tak Evropa řekla ne. Tak z toho má Merkelová a vůbec Německo velký obavy, protože oni by to tam ti Turci dneska už při u toho, kolik jich tam je, oni by to Německo ovládli. Nemyslíte? No, jestli právě o tohle třeba Merkelové nejde, já nevím. Nevím. Ona se někdy chová tak absurdně, že si říkáme, jestli jí o to nejde, nebo jestli není k tomu manipulovaná, že ani nedochází. Asi je k tomu manipulovaná. Já si nechce dotýkat její inteligence, ale tohle přece s tímhle musela počítat. Nezapomínejme, že účinně Evropu chránil před migrací Kadáfi, který mu za to platili. A který zase část toho, co mu za to platili, zase platil ty evropské politiky, že jo? Kadáfi chtěl vybudovat silnou zelenou Libii, která by byla vzdělaná a demokratická, že jo? Tak dopadl, tak jak dopadl. A pokud se týká Erdogana, já pro mě Erdogan politik možného, který tancuje na vejcích, spíš než jede na tygru, a já věřím Turkům v jedné věci. Oni pod tý, co přijali ten apel na tu Atatürkovou modernitu, která stála mimo jiné životy 200 tisíc muslimů, to je potřeba taky vidět. Tak přesto, že tam to zasáhlo obrovský počet tureckých rodin, ty, dejme tomu, Atatürkovy čistky, tak do dneška je tam Atatürk brán jako otec moderního Turecka, a Erdogan na jeho odkaz nikdy nesáhl. To je potřeba vidět. Já si spíš myslím, že Turecko cítí, když říkám Turecko, tak je Turecko a je Erdogan, to je složitý. Ale dneska to Turecko bere jako svoji reprezentaci a on hraje tu hru, kamaráčo s Ruskem, nepřetrhání vztahu s Amerikou, ale snaha, já pán, ty pán, jak to, když je tam konfrontace s Ruskem, tak snaha přece jenom najít nějaké východisko. A najednou on vidí, že nejslabším hráčem v té hře je ta sesraná Evropa, když to řeknu velmi slušně, ta Evropa, která bude si nevidět na špičku nosu, ona bude prostě se řídit zásadou Gottstraf England, jenom za to, že tady někdo nechtěl být přímo v manželském svazku a že chce normálně dýchat a bude se mstit a toto vidí jako svoji prioritu i za cenu toho, že jí selhává všechno. Selhávají vlastní instituce, selhávají vlastní principy, selhávají vlastní rozum. A to jenom proto, že oni uzavřeli ten obrovský aparát, ať se někdo pojede pojat do Štrasburku nebo do Bruselu, do obrovských úlů, nebo jak to nazvat, ale z těch úlů občas někdo vyletí, ty včelky, ale tady se nevyletí. Oni jsou v těch uzavření, oni žijí svým vlastním světem, oni žijí tím, kdo obsadí židlí koho, jak je to v těch katakombách s Burianem. Ano. A s touhle psychikou chtějí řídit ten velmi divergující dneska celek evropský,
No, my jsme se stali momentálně zhora ovládaným, ale zhora nekrytou obětí. To je strašně nebezpečný a já nedokážu přesně odhadnout, jak to bude probíhat, ale bude to velmi náročné. Ale je potřeba teďka dělat všechno pro naši obranu a já pořád věřím tomu středounijnímu prostoru a ani výsledky slovenských voleb mě nepřesvědčily o tom, že má perspektivu. Spíš mám trošku obavy z toho, jak se vyvíjí situace v Polsku, ale jsme jednou společně ve V40, tak je potřeba toho Polsko považovat taky za prostě hledat způsoby, jak ten středoevropský prostor, který navazuje na tu tradici i toho rakousko-uherského osvícenectví, tak jak tento odkaz převzít a pokračovat v něm. Ano, u Polska, já jsem nedávno četl prohlášení, že pokud bude Evropská unie tvrdě nutit Poláky, nebo Polsko jako stát, přijímat migranty, takže Polsko je nepřijme a raději vystoupí z Evropské unie. Já jsem poprvé to zaslechl nebo četl takhle razantně, že to bylo řečeno z polské strany. Na druhou stranu zase Polsko nechalo na svém území vybudovat ohromnou, nebo buduje se ohromná vojenská základna Spojených států a jak to řekl tehdy náměstek ministra obrany Donalda Rumsfelda, Thomas Barnett, tam kam stoupí jednou bota amerického vojáka, tak tam už to nikdy neopustí. Takže Polsko je podle mě v takové dost podivné situaci, ale na druhou stranu, co se týče toho nebezpečí té islamizace, tak tam Poláci jsou jednoznační, stejně jako Maďaři. Uvidíme, jak to dopadne u nás a v Polsku. Na Slovensku. No, Barnett nemá tak úplně pravdu. Bavili jsme se o Vietnamu, Afghánistánu, mohli bychom pokračovat, jo? Ale spíše pokud je o to Polsko. Polsko je nám jazykově strašně blízký, ale má určité odlišnosti. Nezapomínejme, že ono bylo součástí carského Ruska a využilo si tam svoje. No, ale ještě předtím, ve všech děleních Polska, ke kterým historicky došlo, nad něm se vždycky podílel ruský cár. Jo? A Poláci vždycky bojovali o svoji identitu. To vím. Prostě jejich vnímání Ruska je jiné než naše. Taky máme zkušenosti, taky jsme byli okupováni, ale bylo to přece jenom něco jiného. A ten ruský syndrom v tom Polsku vždycky bude. Oni vědí, že na Evropu spoléhat nemohou, s tím mají zkušenosti, ani na toho Napoleona. A proto hledají tu oporu třeba v těch Spojených státech. Je to jejich problém. Já bych byl na jejich straně opatrnější, protože oni si furt myslí, že to nebezpečí může přijít z východu. Ne, ten problém je trošku složitější podle mě. Ale i tak musíme se s nimi maximálně snažit vytvářet prostě soudržný celek, který musí zabránit tomu, aby nás, naše čtyři státy, případně i další, nepovažovali za státy, vůči kterým si můžou dovolit z hlediska toho, koho jim tam budou vyvážet, co jim tam budou vyvážet, k čemu je budou nutit a podobně, aby je považovali prostě za vazalské státy, se kterými si mohou dělat, co chtějí. To prostě tady se musíme bránit společně, tady jsme na stejné lodi. Přesně tak a navíc Poláci jsou silně katolickým státem, takže tam ty muslimové to budou mít opravdu těžké. Ale podívejme se, pane docente, u nás. My tady máme jasně vidět, jak se sem už ti muslimové nasouvají, aniž by se cokoliv někde psalo. Já jsem před časem řekl našim posluchačům, aby mi dávali informace, kde všude jsou kebabárny. Já totiž ty kebabárny považuji za takový průzkum bojem. Oni pronajímají si to Arabové vždycky. Nebo Turci, ale i muslimové. Oni musí získat povolení k podnikání u nás, oni musí získat pronájem toho prostoru a oni musí
spíš způsobem vykazovat nějakou činnost. Ta už to není problém, to jasný. Ale podívejte se, není jeden týden, pane docente, aby mi neposílali naši posluchači maily nebo i SMSky o tom, že tam a tam i v menších městech se objevují kebabáry, kde se prodává kebab, kde jsou to muslimové. Ale to mě fakt vadilo nejmíň. No, ale ono to... Já se přiznám, že mě to nějak zvlášť nechutná, ale tím, že jsem prošel pěšky celý Německo křížem, krážem, jo, tak jsem občas v neděli musel si koupit něco v kebabárně, protože oni mají ty obchody zavřený, že jo? A bylo to poslední možnost, jak někde si něco koupit k snědku. Ono se to dá jíst, je to poměrně chutný, ale jednak v těch německých kebabárnách, ale teď já myslím tu oblast kolem Mnichova, Norimberka až po Sasko, jo, tady to tak jsem, nebo tak zaprvé umí německy dobře, jsou integrovaní, to jsou lidé, já tam bych to nebezpečí neviděl. Oni žijí v otevřených komunitách, nebo to řeknu to ještě jinak, jo, a to si může každý empiricky ověřit. Já mám hrozně rád Mnichov, to je nádherné město, že jo, má blízko sebe má nádherný jezera a potom vysoký hory, že jo, Cukšpice. Hmm. Je to kousek z Prahy a tu cestu tam jsem prošel dvěma směry pěšky. Když půjdu v samotném centru Mnichova, tam je nádraží to hlavní, směrem od Prahy, tak budu mít doprava směrem k tomu, jak tam byl ten v Dachau, bývalý koncentrační tábor, a nebo doleva směrem k Wolfrathaus se to myslím jmenuje, nebo až k tomu, jak je ten tlustý detektiv, k tomu kouzelnému městečku, jak ono se jmenuje, no to je jedno. A takže doprava, tam mám hodně těch Turků, tam jsou ty kebabárny, tam se na vás usmívají, podáte si ruku, pohovoříte neformálně, skvělá němčina a tak dále. Doleva, my jsme se tam ještě před pár lety vždycky ubytovali, když jsme jezdili do Itálie. Tam byly nejlevnější hotely. Dneska už bych se tam bál jít. Dneska už se to stává mezi tím, ale už od samotného nádraží. Doleva až k tomu parku, jak ono se jmenuje, jak je ta Bavárie, jo? Jak se konaly ty srazy fašistů, ten obrovský, teď jsou tam ty pivní slavnosti. Jo, jo, vím, co to je, jak se to jmenuje, nevím. Vlastně od toho nádraží až k tomu, tak to je no-go zóna a je to přímo ve středu. A jsou to jiní, jo, to jsou jiní. Tyhle říkají, nechte nás tady fungovat, pracovat, chceme se učit, chceme, aby naše děti měli vysoké školy, kdy tady dřeme, prodáváme kebab a tady najednou se tvoří takový ty nátlakové skupiny, které jsem viděl v Mnichově, pochodovali a měli transparenty v němčině a na nich bylo napsáno, nesli to muslimové, my vás tady nechceme. Ano. Já jsem ty transparenty viděl na videu, na internetu. Podobně to bylo v Belgii, kde měli transparenty, tato země je naše, když se vám tady nelíbí Belgičané, odstěhujte se. Podobně tohle je ve Švédsku, ve Velké Británii. Je i spousta statečných Turků, kteří dneska jsou připraveni hájit. Zase, není Turek jako Turek, že jo? Teď to Turecko bylo součástí toho mého oblíbeného antického Řecka. Podstatná část, že jo? Já vím, ale nebyl tam islám. A další část byla, no ano, perská kultura, která také není islám, že jo? Když Perčani vymysleli šachy. Takže ono je to všechno složitější, proto my někdy nechápeme, co se v té Syrii nebo jinde odehrává, protože ten interpretací islámu. Neznám třeba více ostražitou zemí z hlediska vlivu toho islámu, kterého se oprávněně bojíme, než je Uzbekistán. Já když jsem tam byl, já jsem byl překvapen. Pane docente, já bych teď navrhnul, protože máme po 20. hodině. Jo, koukám taky na hodinu. Abychom si tohle to nechali po přestávce. Teď si dáme přestávku do 4:15. Vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky, což děláte, a nebo telefonovat na telefon ve 4:15 samozřejmě. 731 720 756. A my si, pane docente, teď dáme 4 hodinku přestávky, ano? Perfektní. Máme po přestávce a já volám pana docenta Valenčíka. Slyšíme se?
Slyším, no ale poslouchal jsem předtím ty nádherné písničky, teď se mi bude těžko odpovídat, ono mě to tak rozlítostnilo. Já mám hrozně rád tu písničku. Až po toho Karlíka Gota. No já tu písničku zahraju ještě na konci, protože to je tak nádherná písnička od toho Gota, když jsem já byl ještě kluk, nebo tenkrát kluk. No a to je od Aznavura, že jo, ještě původně. Původně. Předělaný Aznavur, ale skvěle předělaný. Skvěle. A já, když jsem studoval v Oděse, tak tuhle jsem si hodněkrát pouštěl. Já jsem teďka u přestávce, pane docente, si ověřoval, tak opravdu Kotlebová lidová strana Naše Slovensko se dostala poprvé do parlamentu před 4 lety, byla v opozici a skutečně neměla nikdy žádného ministra. Jo, tak pak se panu Kotlebovi omlouvám. Teď jsem si to ověřoval o přestávce, opravdu neměli. Byl tam ale takový skandál, jestli měla teda náměstka, nebo... Ne, on byl župan Banskobystrického kraje. To vím, ale... Tak jestli to tam o tamto tě bylo. Problém s tím rozdáváním, ale tak se omlouvám, ověřím si to a... Opravdu neměl žádného ministra. Tak, jdeme na otázky. Mám jich tady hodně. Tady mi píše pan Jiří Vopelka. Dobrý den, pane Kapole, měl jste pravdu, Kotleba nikdy ve vládě nebyl. Mějte se krásně a zdravím vás všechny i vaši paní. Jiří Vopelka. Takže děkujeme, já jsem si to teďka ověřoval taky. Tak, jdeme dál. Dobrý večer. Co proti rakousko-uherskému osvícenství, například národní obrození? Děkuji, Martin od Brna píše. No, to je jenom doplnění. Národního obrození je pokračováním toho osvíceneckého proudu. A samozřejmě je také reakcí na to, že se k lidem v Česku a na Moravě chovala ta elita rakousko-uherská, hlavně ta rakouská, protože zase ta uherská se chovala tak ke Slovákům jako k druhořadému národu. To prostě posilovalo tu roli těch motivů k tomu národnímu osvícenství. To nevzniklo z toho, že by jsme byli nějaký zarputili Čecháci. To bylo prostě proto, že každý tady na vlastní kůži cítil tu diskriminaci. Tak ono, já si myslím, že asi právem to bylo celoevropsky uznávané rakousko-uherské mocnářství jako žalář národů. A tam máme spoustu faktů o tom, že tady byly potlačovány ty naše české práva. Například rakouský císař nikdy nebyl korunován českým králem, třeba, jo, rakouská císařovna nejznámější, ona nebyla vůbec císařovna Marie Terezie, protože císaře byl Není František. Není pravda, že nebyl, podle mě Leopold I. a II. Byli korunováni českými králi a podle mě i ten byl korunován českým králem, Ferdinand Dobrotivý. No, nebyl. Nebyl? Nebyl. Ale Leopold II. byl. Leopold II. byl, ale Ferdinand ne. Pamatuji si, že celý jeden díl FL věka, natočený za totality, že jo? Ano. S krásnou rolí Brzo bohatýho, že jo? V titulní roli. Nádherný seriál. Tak. Každý ten díl trval asi hodinu, to nebyly hodinu a půl, ale hodinové, a celý jeden díl je vlastně korunovace Leopolda II. Ano, ale Ferdinand Dobrotivý nebyl nikdy korunován, on se nedostavil na korunovaci. Jo, takhle, ale nějaký neodmítl, jo? Nebo ne, ne, že by odmítl, zkrátka nepřijel. Byla mu nabízena, ale nikdy se to nezrealizovalo. Já jsem tady měl cyklus, kdy jsem hledal dokumenty, archivní dokumenty, jak to dělám vždycky, o obrozenecké době a právě tam jsem se to dověděl, že nebyl nikdy korunován. Jo, teďka jestli můžu, jo, já jsem si taky vyťukal to, tak už vím, všem jsem se spletl. Nebyl to, ano, tady se omlouvám panu Kotlevovi a jeho straně, byl to ministr za SNS, Slovenskou národní stranu, byl to Petr Plavčán, který se prostě na postě ministerstva školství choval neuvěřitelným způsobem, neustále vidět a tak dále. A vůbec není
tedy divu, že ta strana tím skončila. Prostě vědy se nemůže v takové míře rozkrádání dotknout. Jo? Takže naopak, aby se to nikdy panu Kotlebovi jeho straně nestalo, tak mu to přeju, jo? V tom dobrém slova smyslu. Právě já, když už se to říkal poprvé, tak jsem si říkal, sakra, já vím, že byl v opozici, že se s ním nebavil, ale tak jsem si to zjišťoval, opravdu nebyl. To je v pořádku, vysvětlili jsme si to. Je to dobrý a děkuju za to opravení. Já se nechlubím, že mám tak fenomenální paměť jako někteří jiní a rád přiznám chybu. Já taky, každý chybuje a ten, kdo nepřizná svoji chybu, tak zrovna tím chybuje. Tak další otázka, zdravím a velesklon. Přátelé, už jsem opravdu zvědav, kdy dostanou ve sběrných lágrech krimigranti koronavirus a jak ty darmožrouty budou léčit, to chci vidět. Nebudou je tam jezdit opečovávat hrdinové z neziskovek? Nastane chaos, kam si my uvidíme, co dál provedou. Díky za odpověď, krveprísedník Honza Skalu. No je to vtipný, já jsem si v intencích tady toho jeho známého drsného humoru vzpomněl na tu scénku, když přijde za feldkurátem Kacem, ten, který mu feldkurát kanzlí. Ano. Říká, no proč tam jezdí do těch baráků, když mě dluží peníze? Ano. Já si myslím, že ten koronavirus je spíše takový štábní cvičení, který má něco překryt. Co se děje hodně, momentálně třeba ta snaha dobít Řecko, nebo jak jinak to nazvat, ano. Manévry kolem Ruska a tak dále, ano. Tak uvidíme, co z toho bude. Každopádně je potřeba být velmi, velmi na pozoru. Všechno to je tak načasované, že to nemůže být jenom náhoda. Podívejme se, Erdogan pustil džihadisty, vozy a autobusy na hranice, aby zaplavili Evropu. V současné době na ruských hranicích je největší vyloďovací nebo přemístěvací armádní manévr od vylodění v Normandii. Tam bude 40 tisíc vojáků, no přes 40 tisíc vojáků, jenom 37 tisíc Američanů. Ve stejnou dobu vypukne koronavirus a už teď jsou informace o tom, že se ekonomika světová začíná, řekl bych, jakoby, ne, komíhat, abych tak řekl. Jo? Už jsou tam výkyvy. Do toho přijde ona dlouho, souvisí to i s tou dlouho avizovanou ekonomickou krizí. Je to, pane docente, až moc najednou z akcí nebo jak bych to řekl, záležitostí, které jakoby byly naplánované. Já si myslím, že to až taková náhoda, včetně toho koronaviru, být nemůže. No, nejsou si jistý, ten koronavirus vede veřejnost k ostražitosti určitý. Zatím bych v tom takhle bych to asi ještě nečet, ale asi je potřeba se mít na pozoru. Já si pamatuji... Vydržte. Tak, pane docente, máme telefon, tak já ho vemu. Já jsem to slyšel, takže dávám prostor. Tak, děkuju. Tak můžete hovořit. Dobrý den, tady Jiška Kolečko z Prostějova. Já jsem se jenom chtěl zeptat, co říkáte, nebo co říkáte vy a co říká pan Valenčík na odhalení pana VK, jestli už o tom víte. Ale prosím vás, to nebyl VK. No určitě, protože když si najdete, ale byl, když si najdete na YouTube, tam je dokonce i video, kde on je nahraný, jak mluví s tím Kundrou a má tam ten hlas tak přesně tak zmodulovaný. Ale není to on. Není to on, myslíte, a proč? Není to on, prosím vás, to je na další debatu, je to, o tom si můžeme popovídat příští pondělí v tom pořadu na dopisy posluchačů, když zavoláte. Ten člověk jim dělá bílýho koně. A je už druhej. Jako myslíte bílýho koně Aeronetu nebo komu? No jistě Aeronetu. Dobře, tak škoda, tak jsem myslel, že už ho mají. Nemají. Oni dobře. Přece nebudou vyšetřovat sami sebe. Jo, to je vlastně fakt. No. Rozumíte? Tak jako to... Když se dávalo trestní oznámení
na pana VK ze strany SPD, tak jim bylo řečeno, že to bude odložené. A bylo řečeno, přece nebudou vyšetřovat sami sebe. A tenhle ten člověček, to je člověk, přes který hodou peníze. Jenom on je mění na bitcoiny. Dobře. Tak nic, no. Měl radost, že jo, že už se to bude... Ne, to není. Už jsem měl radost, protože tu SPD to hrozně ničí, ty jeho články, to je hrůza, co on píše. No, ale tak škoda. No, tak jsem myslel, že aspoň v té České televizi s tím něco udělali, neudělali. Tak oni ho nemůžou sehnat, protože není zájem těch lidí, kteří jsou v pozadí, aby byl odhalen. Tak nic, tak děkuju a pozdravujte teda pana docenta Valenčíka. Děkuju. Tak, pane docente, to bylo mimo téma. No, já jsem se dozvěděl nový věci, já tady tomuto nerozumím, takže já jsem to rád poslouchal jako vděčný posluchač. Ano, to půjdeme na otázky, jak tady strašně moc. Tady píše, zdravím, Evropa trpí syndromem ukradených dětí. Ze školek a škol se staly továrny na nové voliče. V 5 volebních cyklech pod kontrolou politických neziskovek se z 5letého dítěte stal volič, který nikdy nebude volit vlastence, nezná historii, ale je pro gender a podobně. Otázka, jako rození demokraté, očekáváte změny ve společnosti prostřednictvím voleb. Nemyslíte si, že poslední 2 volební cykly v Evropě prokázaly nemožnost změn, že současný stav je již v západní Evropě nezvratný právě díky ukradeným dětem? Ptá se Jan. Tak, já bych to neviděl tak tragicky. Myslím si, že my jsme si prošli už za toho zmíněného Rakouska-Uherska, potom jsme si prošli za protektorátu, potom jsme si další převýchovou prošli za okupace po roce 68 a ten národ tím, že byl schopen mezigeneračně sdílet tu kontinuitu toho, jak se bránit proti té manipulaci, která měla vykořenit tu jeho historickou zkušenost, tak přežila. Já myslím, že přežije dodnes a že třeba i volby na Slovensku ukázaly, že náš středou nyní prostor není tak snadno manipulovatelný a že to prostě zvládneme. Samozřejmě je potřeba se věnovat tomu učitelskému stavu, který tím, že byl dlouhou dobu vytlačen jakoby přímově na periferii, tak ztratili svoje sebevědomí a příliš i podle tomu slohovství. Dneska je v něm potřeba probouzet spíš jeho sebevědomí, aby si uvědomil zodpovědnost za budoucnost tohoto regionu. A já bych jenom dodal, protože se takové hlasy jako ozývají, že volby nic nezmění. Klasický případy jsme zažili v České republice 2x. Ani první přímé volby prezidenta nebyl elitami vybrán Miloš Zeman, ani v druhém případě nebyl elitami vybrán Miloš Zeman, naopak bylo proti němu enormní nasazení v médiích a přesto český národ zachoval si smysl půdu sebezáchovy a zvolil prezidentem Miloše Zemana. I když ne se všemi jeho názory souhlasím, tak přesto já osobně se domnívám, že to je jeden z nejlepších, pokud ne nejlepší prezident. No takhle, co se týče od 90. roku, tak je to nejlepší prezident, kterého jsme měli. Ale pokud by český národ a všechny národy všude si uvědomili svoji vlastní sílu a začali přemýšlet selským rozumem, tak z volby dokážou změnit situaci. Já jsem o tom přesně 100% přesvědčený. Těch lidí, co mají ty vymitý mozky mainstreamem, tak vemte si jenom, když před 6 lety jsme začali vysílat, tak se alternativním médiím věnovalo 5-6% lidí. Dnes už nevěří médiím, ale poslouchá alternativní média a čte 30% lidí. To jsou lidi, kteří už prozřeli. Takže já jsem přesvědčen o tom, že přece jenom těmi volbami se dá, pokud ten člověk přemýšlí, tak se dá něco změnit. Určitě, no a hlavně tady máme jeden velmi výstražný případ toho, kdy lidé, lidově řečeno, ty volby vypustí. To je, pak je čeká takový složení, jako má Senát. A není pravda, že není rozdíl mezi
poslaneckou sněmovnou a senátem, čili rozhodně sledovat politické dění, rozhodně se věnovat i dětem z hlediska vývoje jejich názoru a rozhodně chodit k volbám. A hlavně, pane Vodcente, vy to říkáte velice často a naprosto s vámi souhlasím, že lidé by měli se snažit zapojit analytický mozek, tu část mozku, který si dokáže udělat analýzu. Je pravda tohle nebo tohleto a přemýšlet o tom? Přesně tak, ale já bych to ještě trošku posunul dál. Součástí života a naplnění jeho smyslu by mělo být to, aby člověk přemýšlel neustále vnitřně sledoval to, jak vyzrává, pokud se týká jeho zkušenosti, chápání věcí, ale i seznamování se s tím, co se odehrává v té oblasti jeho zájmu i odborných. Prostě člověk by měl být pořád otevřený novému poznání. A já to ještě... to i k prodloužení věku. Pane docente, já to ještě říkám naprosto lidově. Jenom blbec si šáhne dvakrát na rozpálenou plotnu holou rukou. No, ale nestačí to, chce to ještě víc. Asi to chce ještě víc. Tady máme dotaz od Václava. Zdraví vás, pane docente. A ptá se, jestli si nemyslíme, že ta štvanice turecká, jak jsem potažmo islámská komunita tady v Evropě, se čase obrátí proti invazním darmožroutům, teda ti Turci a ti, kteří už jsou tady, jestli se časem neobrátí proti těm migrantům. Takhle asi zní otázka Václava. No to se může stát. Já jsem řekl, že ten vývoj probíhá velmi diferencovaně. Já znám ty lidi, kteří inklinují k islámu. Já si myslím, že ta tvrdost, kterou ukázal český stát vůči jejich bývalému tady šéfovi, který opravdu už neznal míru a to, že je zavřený na x let, tak to je jenom dobře. Takže i to zapůsobí, protože ona zase, ta islámská komunita, ta umírněná je konformní vůči moci. Kdyby se jí někdo nezastal, tak to mohlo mít mnohem horší důsledky, než to má teďka. Tady je potřeba, prostě kdo tady žije, tak zaprvé musí respektovat zákony 100% a vztahují se na něho všechny dopady jejich nerespektování. A za druhé, pakliže tady chce být sousedem, tak musí respektovat i zvyklosti. To je pravda. A pak, ať si věří. Ať si věří, jako, co chce. To je pravda. Míru, bohužel, ale tady mám na to dotaz. Dobrý večer, pánové, skvělý pořad. Ale musím nesouhlasit s panem docentem Valenčíkem a dát za pravdu vám, pane kapele. Ty kebabárny jsou jen pozorovací stanoviště pro další příchozí. U nás ve městě taky jednu tady máme. Vlastní Kurdové. Na první pohled milí lidé, samí mladí muži, ženy jsem tam nikdy nikdo neviděl. Pokukují po holkách, ale slušnost jejich jde stranou. Jakmile nejste jejich zákazníci, pak jsou agresivní. Zatím se tedy projevují mírně, ale je to stejný případ jako cikáni. Samostatně jsou bezproblémoví, jakmile jich je víc, tak je konec a strhnou i ty slušné mezi nimi. Jinak, pane docente, pro vás tady Honza z Vysočiny hádanku dal. Víte, kdo je to pesimista? No, to tam jde spíš o jinou verzi toho vtipu, no. To je jenom vím, že optimista je ten, kdo luští křižovku s propisovačkou, že jo? A tady, pesimista je realista s bohatými zkušenostmi. Jo, já to znám jako dobře informovaný. Ale pokud se týká tady toho, z těch kebabáren, no, to, že jsou tady Kurdové, tak Kurdové z 90% nejsou věřící islámu. To jsou zaratustriáni. A zaratustriánství má poměrně blízko ke křesťanství, jo, víc práce klasická Alzoš Prach Zaratustra. Ano, já to mám, tu knižku. Čili tady tihle jako protiváha by mě určitě nevadili, co konkrétně to je za lidi, ale já všechny Kurdy, který znám v Praze, tak jednak většina z nich dosáhla na hodně vysoké vzdělání, to je národ, který vždycky toužil zaprvé být samostatný, uvědomoval si roli vzdělání a vždycky islám bral za svého nepřítele dokonce víc než my. A to, že provozují kebab, tak to je jako, že se Židi i islámisti nechávají obřezávat. Jo? Nemůžeme vždycky ve všem hledat tu zhodu. Další otáz. Vážený pane Vladimíre, vážený pane Valenčíku, Merklová vzkázala uprchlíkům, kteří se v současné době valí do Evropy, že nepřijme ani jednoho,
jen aby se pak nenahrnuli k nám, v Řecku už plundrují kostely, píše paní Marie. Ano, paní kancléřka Merkelová, dneska jsem to četl, prohlásila směrem k těm migrantům, co se sem opravdu valí, že jsou evropské hranice zavřené. Ale ono to je horší. Víte, kolik jich tam ten Erdogan má, těch uprchlíků? 3,5 milionu. On taky trochu licituje, jo? Jistě. Jeho potřeba je brát, není potřeba brát tak vážně. Ale pokud se týká frau Merkel, už se omluvila za to její Wir schaffen das? My ještě to neomluvila. Už se omluvila, už ne. Šla do háje? Nešla, bohužel. Včera bylo pozdě, před 5 lety bylo pozdě. Ano, ano, je to tak. A teď chce přijet sem rozdávat rozumy? V dubnu. A pošle sem napřed vyjednavačku, která naprosto nehoráznými argumenty komunikovala s některými našimi představiteli, dokonce jim vyhrožovala. Tak já už se jenom těším na návštěvu frau Merkel, která tady minule byla na necelých 5 hodin od vystoupení z letadla do přejezdu do hotelu v Davicích a zase odletu, tak necelých 5 hodin, co vstoupila, tak tady už se na ní tady těším. A já jsem hlavně zvědavý, že ji zase opět uvidím v televizi, protože jak jsme viděli před časem ve 2 jejich veřejných vystoupeních, tak tam podle známého doktora, který na to kouká, říkal, to je typický Parkinson. Tak uvidíme. Já tam to je, tedy přece nejde o ní, ale ona prokaučovala to Německo. Německo, no samozřejmě, ona ho zničila. Problému a není v našem zájmu nemít vedle sebe velkou stabilizovanou zemi. Jo? To jako v našem zájmu je mít takovou zemi. Ano. A toto já i vyčítám. Ale já si myslím, že i tohle, že my to zvládneme. Wir schaffen das. Wir schaffen das, ano, ano. Na rozdíl od ní. Další. Dobrý večer, pane Vladimíre a pane Valenčíku. Co se týče těch kebabáren, tak já s nimi problém mám a velký. Já když jdu nebo jedu tramvají kolem nějaké kebabárny, tak se mě zvedá žaludek, když si vzpomenu, jakým způsobem se poráží dobytek rituální porážkou halal. A podporovat toto svinstvo rozhodně nebudu. S pozdravem a přáním hezkého večera vám oběma ve studiu a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Bucký. No, já si pamatuju, že můj dědeček vzal králíka, dal mu za uši, jemu se spustila z nosu krev, teda tomu králíkovi, a pak jsme ho jedli na smetaně, tak my děláme taky různé věci. Keynesiánci doporučovali, a taky se to realizovalo, vyvážet vepříky do moře, prostě loď vyplula, vysypali je do moře. Toto by bylo tak poslední, co by mě vadilo. Mě ta halal vadí, protože já jsem choval dobytek hodně kdysi a tu ránu za uši tomu králíkovi přerazíte vás a je okamžitě mrtvej. Dědeček měl páru, ano. Jo, takže já jsem jich takhle zabil taky hodně. Ale jako ten Drahoš. Ano, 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 tak já jsem jich zabil určitě víc než Drahoš, protože jsem je choval ten dobytek pomalu 20 let. Ale jdeme na nebenál. Jo, takhle jsem chtěl řešit jednu věc. Ono se u nás tady v České kotlině dříve, a to vím od mé babičky, která se narodila ještě v roce 1896, takže se podřezávaly husy zaživa, v podstatě halal, a nechala se ta krev chytala. A já jsem choval a zabíjel husy, ale tímhle způsobem jsem to nedokázal a nedělal nikdy, protože to jsem obětoval radši tu krev a normálně jsem jim usek hlavu, aby to mělo rychlý konec. Tak, máme tady další SMS-ku. Pane Kapale, hovořili jste o kravě, o připravenosti našeho zdravotnictví na epidemii koronaviru. Tak to jsou pohádky. 23. února bylo ve fakultní nemocnice Brno v jedné přetopené čekárně pohromadě přibližně 50 čekajících pacientů. Čekací doba byla 6,5 hodiny. Všichni pěkně společně, kašlající, s horečkami a s ostatními potížemi. Hlavně, že upřímu je upozornění, aby ti, co byli v Číně, na tu skutečnost upozornili personál. Určitě to jistě pomohlo těm zatím neinfikovaným. Pak se dozvíme,
že se v některé brněnské fakultní nemocnici nechala vyšetřit Američanka, která procestovala celou ČR, než skončila s koronavirem na Bulovce. Tomu říkám ochrana obyvatel, píše Jana. Tak co by na to? No tak jednak ve všem zpravodajství, který jsem měl možnost sledovat, tak se neustále zdůrazňuje, že kdo byl v těch zemích a cítí příznaky, ať zůstane doma a telefonuje. Co má ten stát dělat víc, že jo? A myslím si, že takový ty povídačky o těch přeplněných čekárnách, oni jsou přeplněny permanentně. Ti lidé tam mohli přijít třeba se žlučníkovým záchvatem, jo, když to přeženu. A pokud já mám i z hlediska našich studentů, protože řada jich byla lyžovat v horách, tak všichni poslušně se šli přihlásit ke kontrole. Já si myslím, že ta ukázněnost, že to není jenom ministerstvo zdravotnictví, ale ta ukázněnost našeho obyvatelstva je velmi slušná a uvidíme, kolik bude vnitřních přenosů, protože já jsem si to nazval pro sebe Valenčíkův ukazatel. Není důležité, kolik případů koronaviru se vyskytne, jaký bude poměr mezi importy a vnitřními přenosy. A podle toho se dá posuzovat celková odolnost země vůči takovýmto situacím. V tomto si zatím vedeme poměrně dobře. A za druhé, teďka nejnovější údaj, co je, takže úmrtnost v Německu, kde je 0,3-0,7% na koronavirus, což je, to je jako, není nějaká pandemie. A hlavně, tam, když tady někdo argumentuje tou Američankou, co přijela z Itálie, no to je jediný problém, nebo největší problém toho koronaviru. On prostě, ten člověk ho může šířit, i když nechrchlá, i když necítí příznaky. Ano, tam ano, právě ano. U ní to byl ten případ, že mladý organismus, ona ho vůbec ho nějak nevnímala, že ho má. Jo? To se zjistilo vlastně téměř náhodně, pokud teda jsem informován. Takže jako hlavně nepanikařme, já každému doporučuji, běžte do kinských sadů nebo na Letnou, natrhejte si tam trochu toho česneku, dávejte si ho do povilívky nebo na pomazánku se sádlem, no, a uděláte pro svůj organismus víc než nějakýma rouškama a vykupováním v obchodu. Tady zajímavá SMS-ka, pane docente. Dobrý večer, přeji vám, pane kapele, i panu docentu Valenčíkovi. Pan docent zmínil, že eliminuje Mnichov. Proto bych rád připomněl, že je to dnes již 26 let, co nás navždy opustil velký básník s kytarou a vlastenec Karel Kryl. Ano, ale já jen, abychom nezapomněli na něj svého života a jeho skladby. Děkuji všem za vzpomínku. Hezký večer, Tomáš z Karlových Vár. Tak. Jo, děkuji za připomínku. Já jsem zaznamenal dneska na Facebooku několikrát tohle vzpomenutí. Nejčastěji bylo vázáno na písničku asi lidé cítí ta určitá rizika doby klaun a král. Jel do boje král. No, jo, protiválečná jeho jedna z nejlepších. Ale on potom našel tu druhou vlast v tom Mnichově, ale potom, pokud vím, tak se přestěhoval do Pasova. A tam taky dostal ten infarkt na jehož následky umřel. Dobře, protože ho to táhlo k nám, on prostě se cítil u nás doma. No a ten Pasov, to už je přímo, že jo, to je kousíček od hranic. Jinak velmi nedobře, abych byl slušný, se k němu zachoval Václav Havel ke Karlu Krylovi. Já jsem to slyšel na vlastní uši. Tak jo. Něco tady pro vás, abyste se nečervenal, pane docente. Dobrý večer, pane Valenčíku. Jak je zásluhová složka penzijního systému ve vašem pojetí ochráněna proti vysoké inflaci? Petr Král z Havlíčkova Brodu, PS. Skvělá kniha na pokračování na vašem blogu. Ježíš, tak děkuju za uznání té knihy, to mě potěšilo opravdu hodně, na to mě i hodně záleží, protože to jsem napsal v rozkvětu svých sil a myslím, že na tom něco je. A teď pokud se týká té zásluhové složky, pokud se podaří uhájit průběžný systém, tak je chráněna tím, že tak, jak je inflace, i ve velkých turbulencích, tak s nějakým minimálním zpožděním rostou i mzdy. A vlastně ten průběžný systém je generován právě z mezd. Žádné jiné aktivum
neuchrání před turbulencemi člověka, není větší jistotou než průběžný systém, pokud je zásluhový. A já prosazuji plnou zásluhovost a současně tu jednotnou dávku. Jestli můžu maličkost, já vím, že čas už běží, ale tady je taková pro mě velikánská záhada. To zlobí, já nevím, co. To tady volal posluchač, ale já ho vypnul, protože jo, aby se mohl hovořit. Jestli něco není na mé straně. Ne. Je jedna taková zada. Pomaláčové jdou teďka jako pomálo kom, jo? To ano. Je potřeba dět, že tady je opravdu znovu ožila to nebezpečí zavést druhý pilíř, to by znamenalo vytunelovat první, nebylo by na důchody těch starších a těm mladým by to bylo ukradeno. Jo, bylo by sem navezena toxicita, já to považuji za strašně nebezpečné. Ale co tam Maláčové do toho jejího pojetí dali? Ona říká, že bude ta jednotná dávka 10 500. To je strašně nešťastné vyjádření a já všude, kde jsou, tak apelu, že je potřeba říct, minimální důchod, včetně živnostníku, na to ta společnost má, by měl být 10 500. Prostě to bychom se měli domluvit, že by důchod neměl pro ty, kteří splní testované podmínky. A to je důležité. Ale my nemůžeme dávat důchod netestovaný, aby sem kdokoliv přijel a nárokoval tenhle důchod. Ten důchod musí být testovaný tím, že nějakou dobu ten člověk tady pracoval těch 35 let. Že to je člověk, který tady žil. Můžeme dokonce přijmout, že když bude tady byl menší dobu, tak můžeme, dejme tomu, po 20 nebo i po 10 letech nějaký adekvátní nárok na základní důchod. Proti tomu nejsem. Ale pro ty, kteří splní ten základní testovací výměr, těch 35 let práce, včetně náhradních dob, čili maminka se stará o dítě, anebo člověk nesežene práci, tak je těch 35 let. Tak v tu chvíli mám nárok na důchod nejméně 5000 korun, necelých, jo, to někdo spočítal. Takže ta základní dávka nemůže být těch 10 500, protože ještě k tomu by měl ten plně zásluhový důchod ve výši 5000, no to už neutáhne žádný systém na světě v takovémhle rozměru. Čili my musíme říct, že ta základní dávka musí být ta dávka, ke které, když se přidá ten minimální zásluhový testovaný důchod, musí být minimálně 10 500. A potom nemá pravdu ministryně Schillerová, pak je to ufinancovatelné, i přes kritická 50. léta tohoto století, tam bude to největší napětí mezi generacemi, jo, mezi těmi, kteří budou přispívat a kteří budou čerpat, ale je to ufinancovatelné a hlavně to, co tady nikdo neřekne. Tam nejde jenom o prosazení toho principu plné zásluhovosti, kterého se někteří bojí a považují to za něco, co omezuje tu solidaritu. Ne, tu zajišťuje ta základní dávka a do středního příjmu to plně vyrovnává. Ale hlavně on vytváří zdroje. Jakmile zavedu plnou zásluhovost, co tam kdo dal, to dostane podle pojistné matematiky zpět, tak nebude docházet k tomu, že lidé, jakmile budou moct, tak odejdou do důchodu. Budou dělat ještě ne na procenta, ale za velmi výhodných podmínek si budou zvyšovat důchod, garantovaný právě tou průběžností systému, právě tou jeho odolností proti turbulencím. Tam se budou zajišťovat na svá rizika v budoucnu, ať se bude dít cokoliv. A to bude vytvářet ty nejvýznamnější zdroje v ekonomice. Takže díky. A já vemu další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Je o kebabu. Na proseku má pod palcem nějaký Arab celou budovu, která má mimo prostor potravin norma i tabák, ale ten se pro neschody s tím Arabem odstěhoval a místo toho bude kebab. To je hrozné. Ta naše část prosečka je hrozná, píše posluchač nebo posluchačka, protože se nepodepsala. Tak to nebyla otázka, pane docente, tak asi jo, no, to tak. Jsou asi různé zkušenosti, ale občané v místech mají možnost na to reagovat. Máme obecní zastupitelstvo a podobně. My máme, to není kebab, ale máme prodejnu arabskou v Myslíkově ulici, kousek od mýho domu to je ruch Myslíkova a v tom druhém směru to mám dojem, ne, Pštorsova je o jedno dál, to je ta náplavní, myslím, tam ještě pokračuje, nebo Vojtěžská to bude. A to vynikající obchod, jsou tam některé ceny dražší, ale dostane tam člověk velmi kvalitní potraviny a velmi jsou to lidé s humorem, velmi příjemní a podobně.
Takže já si myslím, že jsou velmi různé zkušenosti na toto téma. Další SMSka. Dobrý večer, pane Kapal. Není bohužel pravda, že Německo uzavře hranice pro migranty. Naopak má přibrat migranty i nadále. Tuto zprávu šíří naše média. Zdraví M. Ondroušek. Angela Merkelová neřekla o Německu. Angela Merkelová prohlásila, že Evropa má hranice pro migranty zavřené. Na druhou stranu se německá strana v médiích ozvala, že je nutno, aby v této vlně přijalo nejméně 270 tisíc dalších migrantů. Takže takhle se to hlásilo. Ale Merkelová řekla, že hranice Evropy jsou uzavřené. Pane docente, co k tomu chcete dodat? No já jednak si nemyslím, že by bylo dneska tak jednoduché zavřít hranice Německa. Já jenom čekám, kdy někdo z politiků řekne to, že nepřijmeme bez z možnosti volného pohybu toho, kdo přijede bez dokladu a nebude řádně vyšetřen jeho původ. To je to, o co jde. A jinak, kdo se dopustí nelegálního pokusu o přechodu o hranice a nebude dbát výstražných varování, no tak prostě Evropa se musí bránit. Tak, je to válka. Je to válka, ano. Tak teď, jestli nás poslouchá Pepa ze severu, který se snažil dovolat, tak Pepo, teď zavolejte, teď je místo bez toho, abyste, můžete zavolat. Ono to tam má mírný zpoždění, s tím se to říkám já, než se to dostane k posluchačům, tak uvidíme. Jinak, pane docente, ono to je s těmi migranty strašně složité, protože německá tajná služba řekla, že má zmapováno několik set, tam se mluvilo o 800 džihadistů nejhoršího ražení, kteří z toho Idlíbu se tajně zamíchali mezi ty migranty a dostali se do Evropy. Neoficiálně se hovoří o několika tisících dokonce. A teď to, co... To je velký nebezpečí, no. Přesně tak. Tohle to je to velký nebezpečí. Tak, teď jemu. Pepu ze severu, slyšíme se. Slyšíme se. Ano. Dobrý večer, vážený Kapale. Zdravím pana docenta Valenčíka, dobrý večer. Zdravím posluchače Svobodného rádia. A chci se zeptat, protože já jsem dneska neměl možnost poslouchat od začátku, měl jsem nějaké hodinné povinnosti a nevím, jestli jste řešili Brexit. A otázku na pana Valenčíka, teda co si myslí pan Valenčík o Brexitu. Jestli to nebylo zmíněno. Neřešili jsme to. A jinak, dobře, tak budu poslouchat, nebudu zdržovat, třeba ještě někdo zavolá a přeju krásnou dobrou noc a děkuju za vynikající pořad. I sice 20-minutový zatím pro mě, ale vynikající. Děkuju. Naschle. Tak. Pane docente, co říkáte na Brexit? No, my jsme ho malinko zmínili, jo, že prostě o sterilnosti současného vedení Evropské unie svědčí to, že upřednostňuje mstu vůči Británii a ta politika se nedá nazvat jinak než politikou mzdu. Prostě ožilo to staré Goldstraff England před řešením těch otázek, na kterých ta obrana evropského novověké racionality té kultury, která přinesla Evropa světu a která se osvědčila na celém světě, kterou přijalo i sovětský Rusko, kterou přijala i Čína, kterou přijal i Ataturk ještě předtím, jo? Tak na tuto racionalitu se dneska útočí. Tam nejhorší je, aspoň tak, jak se to jevilo, a Boris Johnson už pohrozil, že pokud by chtěla Evropská unie se mstít a trestat je ohromnými sankcemi finančními, takže taky nemusí dostat vůbec nic. Oni se na to připravují, když teď náhodou nakoupili poměrně hodně velké množství zlata z Ruska a prodemonstrovali schopnost být finančně spolehlivým partnerem, to není náhodou a není náhodou, že Rusko jim to zlato, které spíše zlato kupuje, prodalo za poměrně výhodných podmínek, takže co jsme si, to jsme si, na novíček už zapomeňme. Ten svět dneska prochází opravdu turbulencemi, ty patrně budou stále větší a já budu vždycky stát na straně toho, co vzešlo z toho antického Řecka, co našlo potom plné rozvinutí v podobě
evropské novověké racionality a pozdějšího kritického racionalismu a na což vlastně stojí ta demokracie, ta předtím nikde nebyla. Ta nevznikla jenom tak najednou, že jo? No, ono to... Ono... A sochu svobody jsme Američanům taky udělali my. Ano, Francouzi. A ti budou mít takové velké problémy, no. Ale ano. Mimo jiné i Macron si částečně tuhle situaci uvědomuje a přes určité mé obavy, že bude pouhou hříčkou prostě toho vydírání jeho osoby, tak se snaží v některých věcech, zejména v těch mezinárodních, tak přece jenom chránit ty zájmy Francie, jestli už není pozdě ovšem. Jestli už není pozdě, ale zase mě docela zaujal prohlášením, že na Rusko je třeba se dívat jako na partnera a nikoliv na nepřítele. No tak... On tam Napoleon už určitou zkušenost udělal. To že? Udělal, ano. No vidíme, já jsem zvědav, jak se dohodnou teď Putin s Erdoganem, protože tam Erdogan v podstatě začal proti těm ruským jednotkám válčit v té Syrii. Já si myslím, že má pravdu Teresa Spencer, která neustále zdůrazňuje, že oba hrají hru před domácím publikem. No, ale... Ta hra byla dost vylicitována, každý od ní očekává nějaké benefity, ale hlavním motivem je ustát to před domácím publikem. Já vím, že se to snaží ustát před domácím publikem, ale... Oba, samozřejmě. Ale 33 mrtvých tureckých vojáků a spousta zraněných na ruské straně taky nějaké, to přece... jsou argumenty, které hovoří proti nějakým hrám. To už je válka. Ten Erdogan jede do té Moskvy. Cože? Proto ten Erdogan jede do té Moskvy. No právě, já jsem zvědavý, jak to tam dopadne. Domluvěj se. Já si taky myslím, že se domluvěj. Já mám spíš větší problém s Američany a to se ptám na váš názor, protože Donald Trump má strašné starosti s tím Deep State, který chce, co si budeme povídat, rozpoutat válku. A Pompeo ten tomu v podstatě jakoby napomáhá, protože on prohlásil, už je to před nějakým časem, že ty manévry, které teďka dělají, nebo připravují, mají být v dubnu, tak že to ukazuje na suverenitu Spojených států nad světem, vojenskou suverenitu. Oni mají největší armádu, největší rozpočet, ale mně se to, osobně se mi to nelíbí a to takže velmi. No to riziko je velké, jinak před tou návštěvou první Frau Merkel, která tady byla, to bylo v srpnu 2016, čili 4 roky zhruba, že jo, tak to bylo stejné, tam se hrály stejné tanečky a stejně tam zapadalo do sebe celá řada věcí. Nakonec tady holka byla jenom ani ne 5 hodin a bylo to vlastně větší trapas než to jednání v Černé nad Tisou. Jo? Ano. Si pamatujeme. To si pamatujeme. To vagónové jednání ano. Pro pamětníky. Čili bude tahle snaha. Já si myslím, že Trump to má ošetřeno a že prostě má momentálně poměrně velký mandát pro to, aby to měl pod kontrolou. Jo? A když on taky to nebezpečí vnímá, já jsem vždycky to, co se děje třeba v tom Iránu, vnímal jenom jako jeho snahu odvést pozornost o to, aby se hrotily vztahy s Ruskem. Navíc já si těžko dovedu představit nějakou invazi pozemními sílami. Dneska by je nikdo nevítal jako osvoboditele, hlavně ti vojáci nejsou schopni bojovat. Jako i do takovéto války, když hrozím, že spustím atomovou válku. Možná, že nějaký deep state-ovský gerontologicky přestálý politbiro, který mu se snaží zavděčit, protože ono asi koncentruje poměrně velkou moc, takže jsou schopní jako v tomto směru pracovat, ale že by toto nakonec převážilo, to si fakt nemyslím. Kéž byste měl pravdu, já se obávám, protože podle vojenských analytiků, konkrétně pan Martin Koller tvrdí, že není otázka
zdali bude třetí válka světová, ale kdy. A já se toho bojím a moc si přeju, aby za mého života to už to nebylo, abych to dožil ještě v klidu a míru. No já chci spíš, abych až budu umírat, tak věděl, že to nebude vůbec, jo? Že přece jenom asi budeme procházet ještě těžkými zkouškami, ale viděl bych to spíš na ten scénář té šíleně smutné princezny, že se najde dost těch, kteří to zastaví, až se to bude rozbíhat. Takže se domluví. Takže, pane docente, máme po 9. hodině. Já vám děkuju, že jste si na nás udělal čas a že jsme mohli zanalyzovat některé události. A jestliže jak nám, a to děkuju našemu posluchači, že mi připomněl, že to je dneska právě to 26. výročí Karla Kryla, tak my si právě na závěr pustíme tu jeho písničku Demokracie, protože tu právě napsal pod vlivem toho, jak se k němu choval Václav Havel. A to vím. Takže... Určitě já přeju hodně brou, jak říká Valverich, přeju hodně brou všem posluchačům, kteří to až do teďka vydrželi a doufám, že se zase brzo uvidíme, uslyšíme. No a já doufám, že se 9. května jasně, těším od 13 se, no? hodin uvidíme na dobré. Ano. Takže přeju vám, ať se vám vaše práce daří, ať se vám daří vaše příspěvky na blogu a pro dnešek už dobrou noc. Tak vážení přátelé, já se sám je taky ze studia Beta loučím a teď si pustíme tu zmiňovanou písničku Demokracie a já potom předám Karla Krylach na jeho v podstatě výročí úmrtí a já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta je to všechno. Já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.